Tak, zdravím moje srdéčka, jak jsem slíbila, jsem tady. Tak, budu hrát moje skladby, protože 21. února mám teď koncert v Brně a potřebuju zase přehrát. A tak jsem si říkala, kdo si chcete, ať si posloucháte. Jak jsem psala, můžete si přitom hrát karty, číst knížku, dle líbosti. Jsem takové vaše rádio. Akorát teda s mýma hitama. Tak, a začneme. Nevím, kolik toho přehraju, všechno asi ne, ale něco určitě dáme a pokračování příště. Tak, vítání jara. Dobrý večer, Jarunko a Janíčko, taky zdravím. Tak, musím tady teď trošku utřít, protože jsem psala písničku, tak tady mám gumu. Klasický binec. Páčky něco napíšu, pak zjistím, že to mám tam nějaký, že tam nesedí, tak to se přepisuju a pak to tady furt všude guma. Tak, nebudu hrát všechny, na některý dneska moc úplně náladu nemám, takže jedeme dál. Dáme si, můžeme, maminka, hrdlička, bude to bez povídání, na koncertě to samozřejmě s povídáním, ale já vám do toho fakt nechci moc kecat, i když mě ta huba jede, ale ať si fakt posloucháte hudbu. Tak, jsme tady ta malá muška, budete to mít zase tady takový malý zvířátko, tady vždycky poletí.
Děkuji, Janulko. Děkuju. Tak, jdeme na další. Teď si dáme zasněnou. Tak. Jak říkám, pro ty, kdo se připojí třeba teď, dneska to bude fakt moje tvorba jenom. Příště budou nějaký známí a podobně, ale dneska dáme tu mou. A jdeme na další. A jdeme na vzpomínku v srdci. Dneska bez povídání. Tak.
Děkuju. Děkuju moc. To jsem ráda, že vás to tak těší. Tak to má být. To je jedině dobře. Tak. A tu dneska taky dáme. Tak, zhůry. Dáme si zhůry. Jedna. Tak. Děkuju, vítám Renatko, Káji, zdravím, děkuju moc. Tak, dáme další můj kousek, jo? A ta se jmenuje Před usnutím. Pro nováčky, čili třeba i Kája, já když mám takto živé vystoupení, nebo vstup, to není vystoupení, to je, ty, co mě znají, oni už ví moje srdíčka, že prostě mívám takto, že tak spolu trávíme chvilky. Tak já k těm skladbám mám povídání, jo, ale dneska tomu moc povídání dávat nechci. Na koncertě určitě bude, ale tady fakt si, ať si posloucháte tu hudbu. Tak, další má skladba, takže Před usnutím.
tak a ne jinak. Tak, další kousek. Tu jsem dávala, jak mám toho panáčka, lesňáčka, tak tam vlastně, kdyby zachránil andílka, tak měl uhodnout melodii. Děkuju moc, Aminko. A ta melodie je tady tato a jmenuje se Sněhová vločka. A doufám, že ještě bude třeba i trošku aktuální, i když možná tak jako ten snížek, ale jo, ať si ještě děcka zajezdí, že jo. A nebo lyžaři zaližují. Tak, jdeme na to. Sněhová vločka. Děkuji, Aničko, děkuju. Já mám dneska takový pomalejší, já samozřejmě v tomto koncertě vidíte, že přeskakuju, budou i rychlejší, aby mi tam všichni nespínkali a případně vás to až moc třeba nějak nerozebralo, protože vím, že se na chvilku si vás vezmu od ní, vidíte, ať je to slušný, že jo, ty jsem děvče se slušným vychováním. Trošku praštěná, ale jinak jako hodná celku. Takže teď hraju pomalejší, jo, protože říkám, ono na koncertě budou rychlejší, protože vím, že některé ty skladby prostě hold jako se fakt trefí. No, to jako není, že bych jako byla jako nějak namístrovaná, nebo jak se říká, že bych se sobě myslela, ale já to vidím na tom koncertě, prostě vidím, co to s váma dělá, se srdíčkama mojema. Takže dneska sice hraju pomalejší, ale na koncertě jsou fakt i rychlejší, jo, z těch mých. A dneska hraju pomalejší, protože mám kamaráda po operaci a tak na něho tak jako nějak myslím a snažím se mu... Jsem prostě myšlenkám u něho, no, takže jako samozřejmě s tou hudbou, ale proto asi jsou tady ty pomalejší, co teďkom tady, tak vám tu fidolím. Tak, tady ta taky pak ještě musí zaznít, páč to vy. Dáme si, a ta třeba sice
ta je taková, tak napůl pomalá, to je takový střední tempo. A to je moje podsta Nikolasovi Vintnovi. Jo, to vám zahraju. Taký valc, že jo, tam potom tak trošku do toho. Takže, a pak vám dám ještě jednu novinku, jo, ta 19. ledna teďkom bude, pak jak dávám ty blahopřání, tak tam bude potom. Tak a teď si dáme poctu Nikolasovi Vintnovi. Nemohla se přestat, jsem se vám tam zasekla, nešlo mi to muselo prostě ze mě ven. A to je přesně ta moje hudba, to je mazec, to mě tak ovládá. Tak. Teď si dáme, kolik máme hodin? Na chvilku bude 8. Tak. Dáme si déšť se trošku zněmním. Samozřejmě ty všechno, co tu zazní, neznamená, že to bude na koncertě, to ne, jo, ale vám to prokládám. Takže, mýma skladbama samozřejmě. Takže dáme si déšť něhy, vím, že pár srdíček ho má hodně rádo, nevím, jestli tu jsou, protože já vás jako tak nevidím, koho tady mám. Takže dáme. Takový jemňonký.
Zdravím, Milunko, zdravím. Tak. Teď vám, vidím to tak, na poslední 2. Páč, je únava materiálu. Ale moc jsem se na vás těšila a děkuju. Já si vás zase na chvilku vezmu, jak mě zase vidíte, že jo? Když už mluvím, ať mě vidíte. Takže děkuju, že jste za mnou přišli. Ještě zazní 2. A pak ať máte už taky hezký víkend. Tak a teď už jste mě se viděli a jdeme zase hrát. Tak, teď bude, tak teda teprve přijde toho 19. Jo? To vám sem vložím, vás teď trošku šteluju, jo? Tak, 19. ledna určitě, no prostě kdo ví, kdo ne, tak se to dozví, bude vzpomínka na Jana Palacha. A mě to tak nějak jako zase vytáhlo ze židle a opravdu to bude, pár z vás už ji slyšelo, ty, co chodíte na moje živý vstupy. A víte, že živý vstupy nedávám potom tady takhle do záznamu, že jo, ale tentokrát bych chtěla. Takže, protože ať si to můžete poslouchat. Já vím, že všechny ty skladby prostě jako, nebo jsou na tom internetu, ale na Facebooku, na YouTubeku, ale jsou hrozně jako dole, jo. Tak ať to máte teď dost trošku na vrchu a můžete si poslouchat. No a takže tady ta vzpomínka na Jana Palacha, opravdu poprvé oficiálně i na Facebooku bude 19. ledna, jakože i s nějakým malinkým povídáním, ale v podstatě díky tomu živému vysílání, kdo vydrží až na konec, jo, tak se tam můžete poslouchat. Tak, takže moje písnička nebo skladba, vzpomínka na Jana Palacha. No a poslední. A to bude z hůry NO3. Dneska tady zazněla už z hůry NO1 a toto je NO3. Tak jenom malinký vysvětlení pro ty, co tady jsou třeba poprvé a ještě takhle neznají mou tvorbu. Tak zásadně vidíte, z očí do očí, teda pro mě z očí do očí, jako z hůry NO3. Všechny skladby, které začínají s názvem z hůry, tak vznikly tak, že jak určitě si všimli, že jste u mě v obýváku, to nejde přehlídnout, že? Takže tam na gauči
mívám nožky nahoře, že jo, lehárko. A když je takový to prostě najednou, že Jarunko, děkuju, že mě něco prostě povolá k tomu klavíru. Já vždycky o sobě říkám, že jsi takový básník, ale jako hudbou, beze slov, jo? A to reaguju na podněty, proto máte na Spotify, na YouTube celý CD, ať je tam odvaha vzlétnout, ať je to prostě zahrada nějak nitra, nebo prostě první tanec, měsíční svít, záblesk hvězdy, jo? To jsou takový prostě, co člověk vidí venku. Ale tady ta z hůry, to je prostě, že vy vůbec nevíte, nebo respektive já nevím, co budu hrát. Ale vím, že mám sednout ke klavíru a mám hrát. Ale já nevím co. Já prostě tady sednu k mé milované božence, boženka, seznamte se. A zavřu oči, položím ruce takhle prostě na tu klaviaturu a nechám je, ať hrajou, a oni hrajou úplně sami. Já mám fakt zavřený oči, teď už teda poučená, dávám si nahoru na klavír mobil, abych sama sebe nahrála, protože opravdu jako, a kolikrát, když skončím, tak jsem toho tak plná, že slzy, třepu se a je to úplně, je to strašně, fakt to jde ze mě, skrze mě a já to nechávám proudit a já prostě poslouchám, když mě takto něco povolá k tomu klavíru a vím, že někdo tomu říká energie, někdo osud, někdo napojení, někdo Pán Bůh, ale každopádně poslouchám. Takže z toho vznikají ty zhůry, teda kdy nevím, co budu hrát, jenom nechávám ruce, ať plujou sami. Tak a už rozpovídání a jdem na to zhůry NO3. Jo? Tak. Takže dneska poslední a zase si určitě příště něco dáme. Tak jo. Děkuju.
Děkuju Jarunko, děkuju i Janulko, děkuju. On bude v pořádku, věřím tomu, má za sebou těžký zákrok, ale je velký bojovník, on to zvládne. O tom nikdo nepochybuje a všichni, když tak na něho myslíme, to by bylo, aby nebylo, takže určitě to zvládne. Ale moc děkuju, Janičko, děkuju. Takže všem děkuju, co jste tady byli, kdo jste se i se mnou seznámili, kdo jste mě neznal a jste tu poprvé. A opravdu moje srdéčka ví, standardně živý vstupy nedávám, protože jako na web, protože vždycky říkám, že je to pro teď. A teď jsme tady a je to ta přítomnost, ale ku podivu sanitka vás přitáhla ke mně hodně a já za to moc děkuju. Takže ať taky trošku poznáte tu mou hudbu a teď si připojil další srdíčko a já zrovna končím, takže se omlouvám, ale bude záznam, jo? Takže hned teď, jak mi ta moje čuňa domluví, tak to bude na záznamu a můžete si pouštět, kolikrát chcete, je to tady pro vás. Tak krásný víkend, moji přátelé, mějte se krásně, opatrujte se mi, hlavně to zdravíčko a zítra tam sebe nějaký přání k svátku, to je jasný, že jo. Tak dobrou noc a děkuju, že jste za mnou přišli.